50 miliony let do oblasti dnešního Koloráda. Způsob kladení vajec u velmi vysokých dinosaurů je dodnes zahalen tajemstvím. Zdá se ale, že matka Apatosaura si ví rady i s tímto náročným úkolem. Jedním z největších aktivně se bránících býložravců byl Triceratops. Jeho třírohá lebka byla tak pevná, že dokázala odolat i největším predátorům. Sledujme tedy tiše líně se pohybujícího samce, který zašumění křídového lesa na konci druhohor prochází volnou planinou. Seismosaurus. Při své obrovské délce 25 metrů nebyl snadnou kořistí masožravců. Jeho mohutné tělo se jen ztěžka pohybovalo a jeho příchod často vyvolával zděšení. Pomalým krokem přenášená váha působila při chůzi takové otřesy, že připomínala příchod zemětřesení. Jsme na planině uprostřed pozdního jurského období v době před 150 miliony let. Na dohled od nás se líně pase malé stádo stegosaurů. Tito prazvláštní tvorové chodili rychlostí pouhých několika kilometrů za hodinu. Za den tak dokázali ujít pouze malou vzdálenost. Za to velmi rádi nastavovali své kostěné štíty slunci, které jim dodávalo energii a ohřívalo jejich prochladlá těla. Blížíme se k výběhu nejstrašnějšího predátora všech dob. Prosíme o ticho. Tyrannosaurus rex je obávanou šelmou nejenom pro býložravé, ale i masožravé obyvatele křídové přírody. Je tedy velkým nebezpečím i pro nás. Evakuace, stav ohrožení. Prosíme všechny návštěvníky dinoparku o ukázněnou evakuaci. Opakuji, stav ohrožení. Uprchlý ještě z výběhu A13. Jedná se o dospělého samce rodu Tyrannosaurus. Stav ohrožení. Evakuace.
tebe vyplazuje jazyk. To udělám mňam. No.